Dobrý den. Já bych tady jenom rád řekl jednu věc. To, jak to tady vypadá, nezpůsobili hlavně ti nahoře. To jsme způsobili my, ano, že jsme jim to dovolili. Ano, ano, přesně. Máš pravdu. Tak a je to tady. Tak, pánové policisté. Tak teď bych chtěl vidět to vaše svědomí. Teď bych chtěl vidět to vaše svědomí. Páni policisté, nevyhánějte nás. Jsme tady i za vaše zájmy. Pokud teda nejste s nima. Pokud jste taky Češi jako my. A máte rodiny, co jsi. A my půjdeme. Máš jen občané. 12 let jsem reprezentoval republiky. A byl jsem na ní hrdý. A jsem hrdý dnes. A že mě vadí. To se tu děje. Že máme morální mrdý a je budu skupadek. Až naše děti jednou, děti našich dětí se zeptají, co jste potom dělali? Že se vám to špatně. Nic, jenom jsme mlčeli a kibicovali u televizoru na ulici do hospodá. Kdybyste mohli příspěvek k tomu. Jede vůz plný zrádla, o to tak šeredně maská, ale to je přece naše vláda. Popředí, čím pak je to pista? Našeho prezidenta a ministra financí Kalouska, který je drží opasovou obecní stáj. Dělili smutněku hranu zvíra, stučit si žloutkem malině pěsti zvíra. Lidé, hledejme chybu v sobě, že dovolíme těm lidem, co vládnou naší zemi, aby dělali, co dělají. Že jim dovolíme, ne aby nám vládli bujeři, to není ten správný výraz, aby nám vládli zločinci, protože to oni jsou. A my jim to dovolujeme. My naší lhostejností. Proto dělejme, spojme se v jednu sílu a udělejme s touhle zemí konečně něco k lepšímu. Spáchejme tady něco, co nás konečně přivede k něčemu lepšímu, než v čem žijeme teď. Protože pokud se nám tohle nelíbí, tak proč sakra sedíme na zadku a neděláme s tím nic? Proč jenom mrmláme u piva? Pojďme a udělejme něco. Udělejme něco, choďme k volbám, choďme aspoň k těm volbám, kandidujme, choďme na zasedání, pozorujme ty lidi, dívejme se pod prsty, když už je nemůžeme vyhnat. Dejme jim znát, že tady je národ, kterému oni se musí zodpovídat a že tento národ jim to neodpustí. Dejme jim znát, že nejsou jenom jacísi nedotknutelní magnáti na svých polnostech. Dejme jim znát, že to oni jsou tady pro nás. Ne my pro ně. Že my nejsme jejich tmyná kráva, se které můžou pořád dojít a dojít a tahat peníze, kterou můžou vést na tuto porážku, na jakou nás vedou. Děkuji. Dobrý den, já chci připomenout, že jsem osobní účastník událostí tehdy na Albertově. A s tím bylo, co bylo, co to zná. Začínalo to úplně stejně jako teď. Dlouhé řeči, krásné řeči. A pak se mlátilo. Stanovisko policie je, že dotyčný pán, kvůli kterýmu se tam zase mlátí, co ho mlátíš? Jsme jako na Albertově a co bylo potom na národní třídě? Existuje analýza Miloslava Dolejšího, platí to 23 let, máte nezávislý víc jako svobodné noviny, máte jiné noviny a umějí jenom mlátit, mlátit a trnát! Protože tyhle ty policisté nemají rozum! Tyto policisté!
Občané, prosím vás, opuste! Opuste, prosím vás, lidi! Magistrálu! Nedávejte policii možnost, aby nás vládila! Průjezdnost magistrály je natolik důležitá, že je to vlastně ve státním zájmu, aby vás tady rozprášili. Ve státním zájmu politických stran je to, aby jsme nebyli slyšet. Ve státním zájmu Nečasů, Topolánků, Grosu a všech těch ostatních, kteří tam 23 let seděli, je to, aby nás tady policajti mohli zmlátit. Nezadávejte jim příčiny, aby nás mlátili. Prosím vás, občané, nedávejte policii, která je placená korupčníky, uplacená, aby vás tady zmlátili. Já děkuju vám, občanům, a jednoho dne, stejně tak, jako to bylo v roce 89, ti lidé v těch černých uniformách se budou vám, občanům, omlouvat za to, co dneska tady dělají. Prosím vás, nevyzývejme politiky, ať odejdou. Nevyzývejme je odsud. Pojďme a donuťme je odejít. Pojďme a udělejme něco. Neseďme. Poklidná demonstrace, ano, ale činnost. Pojďme a udělejme něco, co je donutě odejít. Shromáždíme se tu. Ukažme jim, že těchto lží už bylo dost. Ukažme jim, že už se nám to nelíbí, že už si to líbit nedáme. Udělejme něco. My, poněvadž my, jako lidé, jako národ, máme tu sílu. My ji máme, oni ne. To my stojíme na vahách. To my jsme to, co jim tu moc dává. A když my nebudeme chtít, tak oni tu moc mít nebudou. Je tady ještě stále přenosový vůz České televize. Možná by se mohl přijít nějaký její kameraman, aby to bylo ve večerních zprávách, co se tady v tuhle chvíli děje. Zajímalo by mě, jestli tady někdo od nich je. Vypadá to, že ne. Možná by mohl někdo za ním jít. Ten přenosový vůz tam stále ještě stojí. A stálo by za to, aby tyhle informace o tom, že jsou tady lidé nespokojení se systémem, který tady je, se systémem politických stran, tyhle informace se musí dostat mezi lidi, musí se dostat do médií. A pokud se tam nedostanou, tak se potom nedivte, že tady musíme dělat takovýhle věci, aby se pozornili na ty myšlenky, který se neseme. Je mi 65, mluvím k policajtům, nejste mladí, jste mladí chlapci, máte rodiče v našem věku. Zajímalo by, jak na vás vaše rodiče budou hrdí, až uvidí v televizi, co se tady dneska provedli. A váš velitel, ten by měl být souzený jako první, až je to zvrátí, že se nezdejte! Dobrý den, mi je 26 let a jsem narozený v roce 86. Rok 89 byla katastrofa, ale co se tady děje teď, to se v dějinách českého národa snad ještě nestalo. Takhle, bez úcty a bez všech lidských hodnot jsme tady snad ani nebyli v historii. A když tady chceme promluvit jako jeden, tak nás tady rozhánějí, vyhánějí. Řekněte lidem,
Lidé, probuďte se, zabijte logické myšlení a vyžijte všechny lotry a ničemi, který sedí v tenhle a mají obědy za 25 korun, ale platy na 65 tisíc a výše. Kdo tady dělá za 55 korun? Asi vy všichni, kteří tady jste. Tak lidé dobří, probuďte se a buďte tady s námi. Vyžijte tu policii, je to policajní stát. A nastavte druhou tvář a nenechte se, nenechte násilí, aby mluvilo za lidé, za lidé, který je. A jsou srdí. A český, to bylo věci jedný a srdka srdčí stát. Prosím tě, radši Senka, nechoď na tom vozečku. Kámo, jsou ty idioti, Slovak.